Zdravím všechny pařany, tady je Michal nebo Dust a dneska se podíváme v Diablu na to, jak se dostat do takzvané oblasti Whimsyshire, kde jsou jednorožci a plyšoví medvědi, který můžete a musíte zabíjet. Ano, je to tak. A potřebujete k tomu pár věcí, nějaké vybavení, takže tady máte list toho, co potřebujete a já vám teďka ukážu, kde ty věci sehnat a jak je sehnat. Takže první věc je tady hned v prvním aktu, v katedrále, v levelu 1. A můžete si všimnout, že je to taková rohová místnost, takže vždycky, když narazíte na tu rohovou místnost, tak máte šanci, že se vám tady objeví tenhle Black Mushroom. Takže vy na to akorát kliknete a vezmete si ji. Je to asi jeden z nejjednodušších a v podstatě je to, máte velkou šanci, že na něj narazíte, když normálně půjdete. Když budete normálně hrát. Další věc je tady v Leoric's Manor, pardon, což je Leoricův takový dům. A to je jeho shinbone, což je holení kost. Takže prostě akorát tady pozabijíte všechny ty typany a potom se vydáte tamhle do té místnosti, která je tady vpravo. A když budete mít štěstí, tak tady v tom krbu na konci se budou nacházet spálený kusy dřeva a když na ně kliknete, tak z něho vyskočí ta kost. A můžete si všimnout tamhle nad krbem, jak ten obraz, tak se promění na lebku, když si to vemete na chvíli. A u všech těchto věcí je určitá šance, že se vám to tady objeví. Ale větší šance je, že se vám tady neobjeví, takže trvalo mi opravdu dlouho, než jsem to všechno sehnal. A nebudete to mít hned na poprvé s největší pravděpodobností. Ale můžete samozřejmě. Další věc, jdete do Path to the Oasis a je to takzvaná Liquid Rainbow, neboli tekutá duha, dalo by se říct. Je to quest Betrayer of the Horadrim a půjdete přesně jak jdu já od toho waypointu, přesně sem. A když budete mít štěstí, tak se vám tady objeví tenhle človíček. A vy ho musíte zachránit. A to uděláte tak, že vlastně tady zabijete všechny ty monstra, vidíte, jak se krčí. A potom, co je zabijete, tak se nad ním objeví vykřičníček a vy si s ním budete moct promluvit. A v tu chvíli on vám řekne, že chtěl prozkoumat tady tu jeskyni, ale že ho napadly tam ty typani a že cokoliv, co tam najdu, já si můžu nechat. Takže můžete se podívat, co prodává, ale nejsou to žádný zázraky. A potom se vydáte do té jeskyně. A v té jeskyně se musí vám objevit taková čestka, truhla. A zase máte určitou šanci, že se vám tam objeví. Takže to už je dvě. Máte určitou šanci, že se vám tam objeví ten chlap a určitou šanci, že se vám tady objeví ta česta v té jeskyni. Takže je to opravdu, mi to zabralo hodně práce. 4 hodiny minimálně, takže si toho opravdu važte. Ještě jsem nikoho v Čechách neviděl, že tohle udělal. Takže možná jsem i úplně první. Takže tady, jak vidíte, tak tady je ta Mysterious Chest a tu, když otevřete, tak je tam jediná věc a to je ta tekutá duha. Takže vy si ji vemete a vypadá to prostě to vypadá jako tekutá duha, no, co jiného k tomu dodat. A schováte si ji někam. A vydáte se na další věc, to se nachází ve Fields of Slaughter a musíte najít tady tuhle jeskyni, Caverns of Frost. To je důležitý, musí to být Caverns of Frost. Ona tam je ještě jeden, Caverns of Icefall nebo něco takového a v tý to nenajdete. Takže půjdete do téhle jeskyně a musíte dorazit do druhýho levelu té jeskyně, protože v prvním levelu to není, myslím, že to tam, nikde to tam nebylo, nikdo to nikdy nenašel v prvním levelu, takže projdete prostě první level a najdete do druhého. A tady, když budete mít štěstí, zase když budete mít štěstí samozřejmě, tak tady bude taková potvora, která, jak vidíte teďka tu za mnou, tak je to něco podobného, akorát je zelená, myslím, že se jmenuje Chakatar, něco podobného. Tady to bylo to nejhorší, to jsem měl asi na 40krát, opravdu nekecám, na 40krát, než se mi tam objevila ta potvora, kterou jsem potřeboval. A naštěstí z té potvory už to potom padlo tam, že tady vidíte, Chiltara se jmenuje, Chiltara. Takže toho zabijete a až ho zabijete, tak z něj vypadne Gibbering Gemstone. A to je další věc, kterou na to potřebujete. Dobrý je mít třeba nějaký kamarády, aby vám pomohli, protože ta šance opravdu není velká, že se vám tady všechny ty věci objeví. Já jsem to dělal sám, takže tak. A teďka další věc, což je Weird's Bell, a to je tady v tom aktu Desert, v tom písečným, já myslím, že je to třetí, a je to, ne, je to druhý, a úplně hned na začátku, když prostě přijdete do toho aktu, tak půjdete rovnou tak, jak jdu já. Tady jdete do Caldium Bazaru a tady uvidíte tohleho malého prodejníka, Squirt the Peddler. Takže najdete na Miscellaneous a koupíte Weird's Bell. Potřebujete na to 100 000. To je důležitý.
A nebo když zabijete Belaila potom, tak hned potom, jak se objevíte tady zpátky v tom Hidden Campu, tak ona se vám objeví tady, což je na konci druhého aktu. A vodní si to můžete koupit taky, ale proč to kupovat až na konci druhého aktu, když to můžete koupit na začátku prvního, teda na začátku toho druhého aktu. Takže Word's Bell. Takže ten si koupíte a pak už vám zbývá jenom jedna věc, kterou musíte získat. A to jsou plány na to, abyste postavili tu věc, kterou potom to vyvoláte. Takže ty padají tady z jednoho bose, nebo takového polobose v posledním aktu, když přijdete do Great Spenu, tady už v nebi. A z tohohle bose, který se jmenuje Izual, mám dojem, nebo něco na ten smysl, tak máte určitou šanci, že vám z toho padnou ty plány. A jo, jmenuje se Izual, měl jsem pravdu. Takže ho rozsekáte. Opravdu, já to dělám, nezapomeňte, že já už jsem v podstatě skoro půl Nightmare s tímhle. Nebo jsem v půlce Nightmaru jsem byl, když jsem tohle dělal. Takže pro mě je to opravdu jednoduchý, ale když to chcete dělat a ještě jste nedojeli normál level, tak myslím, že na to budete potřebovat aspoň nějaký kamarády, aby to všechno běželo rychle. Takže vidíte, jak jsem ho zabil a tamhle padla knížka Plan Staff of Herding, kterou potřebujete, abyste mohli vytvořit tu věc, kterou se potom dostanete do Whimsisher. Takže si to vemete a vydáte se zpátky k Blacksmithovi. A důležité je, že toho Blacksmitha musíte mít na levelu 5. Musí to být Artisan Blacksmith. Nebo Artisan Blacksmith level 1 to vyžaduje. Takže vy k němu přijdete, kliknete na Craft, najedete na tu knížečku a kliknete na ní pravým tlačítkem. Tady vidíte, že tady to ještě nemám. A teďka na ní musíte kliknout pravým. Voilà. A ono ho to naučí. A v tu chvíli tam už vidíte, že tam je Staff of Herding. A tu vytvoříte ze všech těch věcí a potřebujete na to ještě 50 tisíc. Takže celkově potřebujete 150 tisíc a ty itemy, abyste to sestavili. A jakmile ji vytvoříte, tak se můžete vydat zpátky do prvního aktu, což uvidíte za okamžik. A v tom prvním aktu půjdete na Old Tristram Road, tady jak ji vidíte. Prostě se vydáte se z Tristramu a půjdete rovnou tady po té cestě. Nevybočujte z té cesty, protože ona vás přímo navede tam, kam potřebujete. Taky je dobrý, že když jste v někým ve skupině a on tu věc nemá, tu Staff of Herding, tak tam stejně s váma do toho Whimsishire můžete. Takže vidíte, tady jdu po té cestě a tady už se mi objeví ten Kauking, který se vám jinak neobjeví, když nemáte tu stavku, kterou jste si vytvořili. A teď vám řekne, že to není žádný Kau level, což je odkaz na Diablo 2, kde byl takzvaný Kau level, ale tady to není přímo Kau level, tady to je poníci a jednorožci level. Takže si s ním akorát pokecáte a pak tamhle kliknete a jedete do Whimsishire. Teď se na to těšte. Naprosto úžasný, co? Já když jsem to poprvé viděl, tak to bylo jako, cože? To snad ani není možný, protože já jsem se nedíval na internet přímo na ten level. Jsem se díval, jak se k němu dostat, ale nedíval jsem se přímo, co tam je, takže jsem byl hrozně překvapený. A tady vidíte, jak umírají ty poníci úplně rozsekaný na cimpr-campr. Takže to je taková jenom ukázka toho, jaký to je ve Whimsishire. Jestli chcete, tak vám můžu ukázat celý video, jak jsme byli v tom Whimsishire, to záleží asi na vás. Ale teďka už se s váma rozloučím a uvidím se u příštího videa. Mějte se.